Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u věšteckého pohlazení. A mě chodilo si sem znovu přivzít krystal, tak ho sem dám. Tak, mám tady anděle hvězdného Avalonu a dneska mi chodilo, že tu kartu, kterou tady vytáhnu, nevztahujte na sebe, ale vztahujte ji teď ke svému okolí ve smyslu, abyste hledali laskavější pohled na druhé lidi a zejména bych ji aplikoval tam, kde máte něco nedořešeného, kde cítíte nějaké napětí, nějaký nesvár, kde vedete nějaký třeba komplikovanější vztah. A zkuste na toho člověka pořád koukat v tom, co říká ten konkrétní anděl, s tím, že když se vám to nebude dařit najít to mentálně, tak abyste třeba tu situaci zabalovali do světla toho anděla. Konkrétně do těch barev toho anděla, který tady dneska vypadne z balíčku. Nebo jestli ho vytáhnu, nevím, uvidíme. Ještě mi chodí chvilinku míchat. No a je to on. No, vydá ho. Já jsem si říkal, když ho budeme obalovat do světla, že to určitě nebudou zářivé barvy, že tam můžou třeba trošičku probleskovat, jako je ta špetka té modré tady, nebo špetka té žluté tady, protože v momentě, kdyby jsme to chtěli balit do růžových barev, tak vlastně jdeme do nějaké energie boje. Takže do faza Hill chce, abychom ty situace balili do nějakých černobílých odstínů. Černá jako karta ochrany, bílá jako karta čistoty, šedá mi chodí jako barva intuice a modrá, která probleskuje trošičku té komunikace a odpovědnosti a žlutá trošičku té síly. Náruč tvé matky, obětí andělů. No a už jenom ty první dvě spojení. Náruč tvé matky mi říká, co kdybyste se začali dívat na toho člověka tak, v soustažnosti k jeho matce. Vy ji nemusíte znát, ale jenom si ji tam doplňte. Doplňte si tu matku do toho jeho života tak, že si ji představíte za jeho zády. I za ním stojí jeho matka. A já nevím, jestli vy tam uvidíte matku usmívající se nebo nazlobenou, ale je tam přítomná. A hraje to roli v té záležitosti, a je jedno, jestli ta matka tam bude stát jako vysvětlení, nebo jako léčení, nebo jako harmonizace. A můžete si také představit, protože je to náruč tvé matky, že ta osoba je v náruči své matky. A možná vás to nějakým způsobem sklidní, nebo to zjemní, nějaký pohled na něj. Obětí andělů. Představte si, když třeba s takovým člověkem mluvíte, že za ním stojí anděl a objímá ho křídly. A mějte to na vědomí. Na takového člověka se vám bude mnohem hůř zlobit, když uvidíte, že za ním stojí jeho anděl a ochraňuje ho. Protože ten anděl vám bude říkat, aha, ale on má taky svou ochranu, on má taky své vedení. Také nad ním někdo drží ochrannou ruku. Takže není a priori zlý. Už tohleto vlastně stačí. Takže i kdybyste si představili jenom matku, nebo jenom toho anděla za zády toho člověka, anebo jeho v náruči té matky, nebo v obětí těch andělů, tak to bude stačit. Plus ty barvy. A dál ta karta říká, když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Takže optikou je, že se díváte na toho člověka a máte informaci, že nemá kontrolu nad tím, co se mu děje, a to, co se mu děje, není mu zrovna příjemné. Nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli všechny své možnosti. Možná můžete pomoct objevit všechny ty možnosti, namísto toho, abyste se s ním hádali a abyste prosazovali svůj jeden názor. Co když tím, že předestřete i jiné možnosti,
a nejenom ty své? Co když tím začne vznikat mezi vámi nějaký druh nové komunikace? Co když najednou zjistíte, že si chcete něco prosadit? Svou, ku příkladu. A co když o to nejde? Co když se teď mají jenom ukázat všechny možnosti a máme všechny ty možnosti spolu probrat? Co když to je cíl? Co když teď není cílem něco rozhodnout, něco vybojovat? Pak celou situaci v duchu obejmi. Vy vlastně potřebujete přijmout celou tu osobu takovou, jaká je, i s tím andělem, i s tou matkou, i v těch barvách, jakých je, i v té náladě, v jaké je, i se všemi možnostmi a všemi možnostmi řešení, a potřebujete přijmout i jeho anděla, mi tam chodí říct. Já si to představuju tak, že můj anděl, který stojí za mými zády, se povytáhne a předkloní a obejme anděla, který se také povytáhne a předkloní toho druhého. Já to tam potřebuji mít v té představě. Že zatímco stojíme naproti sobě a něco řešíme, tak naše andělé se objímají, protože si něco špitají do ucha. A teď oni se mají rádi, jenom o tom nevědí. Že tím jde o to samý, ale teď o tom nevědí. A otevři oči. Chodí mi říct, že pod tím otevři oči je i schopnost vidět realitu. Já si nemusím říkat, že náš vztah bude přátelský, když to není pravda. Náš vztah může být férový. On to má tak, já to mám tak a teď se jenom dohodneme. Teď tady nejde o to, aby tam bylo nějaké hluboké přátelství. Teď nejde o to, abychom měli jeden druhého rádi, ale můžeme sebe nějakým způsobem respektovat. Můžeme se spolu nějak dohodnout. Takže ten Dofa Zahiel vám má pomoct vyřešit vaše vztahy tím, že začnete vizualizovat, představovat si toho druhého člověka v této energii. Že vy ho nebudete balit do růžové, zlaté, a protože byste třeba tím vyvolali jenom boj a další nesoulad. Toto jsou takové neohrožující barvy. A pak vám samozřejmě k tomu může něco přijít. Tak, mě už teď nic nechodí, já si jenom počkám, jestli ještě něco přijde. Každou z nich si procit mi ještě chodí. A s druhým nestačí jenom možnosti probrat letmo, ale chodí mi každou tu možnost rozebrat, aby ten člověk se mnou ponořil do toho příběhu té možnosti, té příležitosti. A pak z ní zase vystoupit a znovu se ponořit do druhé varianty, do druhého případu, do druhé záležitosti. A takhle i do třetí a do čtvrté. A chce to čas, mi chodí, a vaši schopnost nenechat se vtáhnout do nějaké přízemní hádky. A to, co vás dělí od té přízemní hádky, je vědomí, že za tím druhým stojí anděl a že i ten druhý má dobrý záměr jako já. Jenom v tuto chvíli není schopný ku příkladu nadhledu. Tak takhle vyjevily karty v andělském pohlazení, nebo ve věšteckém pohlazení, chcete-li. A teď je to na vás, jak pohladíte ty druhé. No já se budu těšit příště. Pa, pa.